Je to krásně. Teď jen doufám, že mi tam ten pavouk nedrží to lano. Tak ho vytáhneme. Rozmotáme ten alpský motýlek. Můžeme táhnout dál. Tak. Je tady kus. Pavouk nic nedrží. Je to dobrý. A začíná pršet. Tak je nejvyšší čas asi někam zdrhnout a jít dál. Tak pěkná keška teda, nádhera. To je teda super, to se povedlo. Ta se mi moc líbila. Takovýho pavouka velkýho jen tak člověk nevidí. Tak, rozmotat uzlíky, napít čajčku, začíná pěkně fučet. Pěkně to fučí, kurňa. Tak, srovnáme si lano. Ajaj. Bych tam ještě slaňoval pro nějaký kousek vybavení. Tak, a jsme v půlce. Takže vemu a krásně si ho smotáme. Ani na to nemusím už koukat, jo. To je, akorát, když to bude trochu. Ještě se mi líbil tamhle ten kruh. Tam by určitě byla nějaká pěkná slaňovačka. A už jsem zbalil to lano, ale musím tam ještě mrknout. Jestli by tam nebylo něco pěkného. A když bude, tak to klidně ještě rozbalím, to za to stojí. Sjet si nějakou pěknou skálu. Jak to vypadá. No, pěkné. To bude na nějaký přeskok. Kruh je tady pěkný. To vypadá dobře. A asi lezecký stěny. No jo. Výhled nádherný. Les, ptáci. Krása. Děkuji za pozornost.